Já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu vám chci říct jednu důležitou věc. Ne, nekončím s YouTubem, ale teďka se dávám malinkatou pauzu na YouTube, protože za prvý řeším nějaký stříhací program, protože už nechci mít má videa bez střihu a chci mít videa propracovanější, a za druhý řeším prostě potřebuju se v Microsoftu nastavit multiplayer na on, protože abych mohl hrát prostě Oregon servery, takže abych mohl hrát na Hypixelu. A jo, tohle jsem vám jenom chtěl říct, dejte like, a pokud byste se mě chtěli zeptat, jak dlouho bude ta pauza, tak to nevím, ale bylo by to kolem asi měsíce nebo maximálně měsíce a půl. Takže jo, až moje pauza skončí, tak zase čau.